Zdravím vás, přátelé. Náš svět je plný úžasných a záhadných jevů. A my máme obrovské štěstí, že v moderní době můžeme díky technologiím vidět mnohem víc než naši předkové. V prvním díle pro vás máme pár neuvěřitelných nahrávek, které nikoho nenechají chladnými. Tento malý ptáček se nazývá ledňáček. Typické znaky tohoto druhu jsou velká hlava a dlouhý zobák. A zrovna tomuto nešťastnému ptáčkovi zobák uvízl v kmeni a nešel vytáhnout. Naštěstí vyčerpaného ledňáčka našel člověk a pomohl mu ven. Tento hmyz připomíná sněhovou vločku. Patří do čeledi polokřídlých a žije v blízkosti řeky Kinabatangan v Malajsii. Na první pohled se zdá být zcela nehybný, ale jen do chvíle, než se začne pomalu pohybovat po větvi, nebo se odrazí a skočí několik metrů daleko. Tento druh želvy patří mezi nejstarší na Zemi. Vyskytuje se pouze v jedné vodní nádrži, řece Mary v jihovýchodním Queenslandu v Austrálii. Její jedinečnost spočívá v zelených chlupech. Ve skutečnosti jsou to přichycené řasy. Tyto želvy nejsou často k vidění v okolí vodní nádrže, to proto, že mají další zvláštnost. Pod vodou mohou dýchat genitálem. Své vlastnosti zůstávají pod hladinou až 3 dny. Velmi zvláštní příhoda se stala jednomu myslivci v lese. Potkal mladého jelena a byl šokován, když zjistil, že zvíře vůbec nereaguje na lidskou přítomnost. Navíc, když se ho myslivec dotkl šípem, jelen jen otočil hlavu, neutekl a zůstal stát strnulý na stejném místě. Možná předstíral, že je socha. Teprve po nějaké době se jelen jako mávnutím kouzelného proutku probral a utekl. A tahle příhoda se stala v Indonésii. Obyčejná jízda na skútru se změnila v opravdové dobrodružství. Dva mladíci cestou potkali neobvyklého tvora. Jakmile spatřili lidi, dal se na útěk a za chvíli zmizel v lese. Na internetu se spekuluje, že by mohlo jít o mimozemšťana nebo divokého skřítka. V každém případě bylo to poněkud strašidelné setkání. A tady se dva jeleni zaklínili parožím a nemohli se vysvobodit. Jak je vidět, jeden z nešťastníků je dávno po smrti a zbyla z něj jen napůl snědená mršina. Utrpení druhého jelena muselo být obrovské. A nejde říct, jak dlouho se trápil. Z posledních sil se zoufale snažil uniknout ze smrtící pasti. Nepříjemné situace si všiml zoolog. Jelena zachránil pomocí pily. Zvíře se zprvu hlasitého rámusu leklo, ale po několika vteřinách už bylo klidné a čekalo na své vyproštění. Mladý medvěd hnědý uvízl na sloupu elektrického vedení v Arizoně. Jakmile se o incidentu dozvěděla záchranná služba, poslala ke zvířeti záchranáře. Napájení muselo být přerušeno, aby nikomu neublížilo. Když se lidé ke zvířeti přiblížili, začalo vrčet a dávalo najevo, že se dokáže dostat dolů bez jejich pomoci. Nakonec medvěd slezl ze sloupu a v poklidu odešel po svých. Ve Švédsku žijí statisíce sobů, ale toto vzácné sněhobílé zbarvení má jen asi 100 zvířat. Neobvyklé zbarvení bílých sobů je projevem albinismu, vrozené absencí melaninu v těle, který zbarvuje srst a oči. Taková zvířata se od svých druhů jinak v ničem neodlišují a jsou stejně silní. Kvůli nápadnému zbarvení jsou však velmi snadnou kořistí pro predátory. Tento kaloň se evidentně má velmi dobře, když se usadil poblíž jedné kavárny v Indonésii. Tento druh je největším netopírem. I přes svou velikost se živí převážně pylem a nektarem ovocných stromů. To však neznamená, že byste se k němu mohli bezpečně přibližovat a pokoušet se navázat kontakt. Tato zvířata často přenáší spoustu virů a infekcí. Na videích pořízených skrytými kamerami v lesích člověk vždy očekává, že uvidí, jak se zvířata chovají ve volné přírodě. Medvědi jsou skutečnými hvězdami těchto autentických záběrů. Jejich ohnivý tanec u stromů nenechá nikoho lhostejným. Někteří tvrdí, že to dělají proto, že je něco svědí a dráždí, jiní zase teoretizují, že si stromy označují proto, aby se dorozuměli s ostatními medvědy. V oceánu, v hloubce několika desítek metrů, žije ryba, které se říká Neoclinus blanchardi.
Tento podivuhodný mořský dravec se chová tak trochu jako jelen. Své území si totiž dokáže chránit s velkou agresí. Když se někdo přiblíží k úkrytu této ryby, vyplave ven a otevře svou obrovskou tlamu, aby nepřítele vyděsila. Velemlok čínský dosahuje délky 180 cm a hmotnosti až 70 kg. Vyskytuje se ve východní Číně v průzračných horských potocích a jezerech. Přes den odpočívá na břehu mezi kameny a v noci se vydává na lov. Příroda velemloky obdařila silnou čelistí, která po sevření nenechá kořisti žádnou šanci. Má však jednoho nepřítele, člověka. V těchto končinách se maso velemloků považuje za pochoutku, a tak jsou tito obojživelníci na pokraji vyhnutí kvůli pytláctví i ničení životního prostředí. Skupinka turistů se procházela lesem v americkém městečku Kennebunkport a narazila na toto nádherné zvíře. Ukázalo se, že tento bílý obláček je velmi vzácný dikobraz albín. Tato genetická mutace není u tohoto druhu vůbec obvyklá. Soudě podle bílých a měkkých bodlin se jedná o mládě. A vzhledem k tomu, jak Chile se má k světu, kvůli svému zvláštnímu zbarvení vůbec netrpí. Fotopast zachytila obrovské zvíře pokryté srstí a stojící vzpřímeně. Na internetu se objevilo mnoho spekulací o tom, co je tento tvor zač. Hlavním poznávacím znakem jsou jeho drápy, podobné těm medvědím. Kromě toho je obecně známo, že i medvědi se dokáží postavit na zadní nohy a dokonce i takto chodit. Myslíte, jedná se o dosud neznámé zvíře, nebo je to jen obrovský milovník medu? Palmový. Jeho vzlet nahání strach a zároveň je zdrojem opravdového vzrušení pro všechny milovníky divoké přírody. Zvláštní stavbě těla dokáže šplhat po vysokých kokosových palmách. K lidem není agresivní, ale neměli byste se ho dotýkat, protože svými klepety bez větších potíží zlomí lidskou kost. Na Floridě, zejména v zalesněných bažinatých oblastech, žije zvíře známé jako skunková opice. Patří mezi kryptidy a jeho existence je stále záhadou. Již po desetiletí dráždí fantazii místních obyvatel. Skunková opice je tvor, o němž se předpokládá, že se vyskytuje na jihu Spojených států. Své jméno dostal podle vzhledu a odporného zápachu, který jeho pozorovatelé pocítili. Zhlášení o skunkové opici připadlo na 60. a 70. léta 20. století. Mnoho jich přicházelo zejména z obytných oblastí floridského okresu Dade na podzim roku 1974. Badatel paranormálních jevů Joe Nickel spekuloval, že by se mohlo jednat o medvěda Baribala. Myslíte si, že skunková opice opravdu existuje? To je pro dnešek vše, přátelé. Pobavil vás dnešní díl? Pokud ano, nezapomeňte dát like a brzy na viděnou.